se všechny zdravím, jsme se dlouho neviděli. Jsem rád, že jsme zase všichni na tréninku, že nikdo nechybí. Dneska bude takový, dá se říct, lehký trénink v vozovkách. Připojedeme jenom ramena. Dneska vám ukážu takový, dá se říct, takový super intenzivní trénink. Pro někoho to samozřejmě intenzivní nebude. Pro někoho až moc, takže si klidně uberte. Ale to, jak jsem vám říkal, těch vlastně možností na tréninku je strašně hodně. Můžete to kombinovat podle toho, jakou máte chuť. Tak to bude takový super intenzivní trénink. Bude to dobré na napumpování. A jestli to odjedete takhle celé, tak víte, že ty ramena vás zítra budou bolet, protože hodně lidí píše, že vás nikdy nebolí ramena, že to cvičíte intenzivně a těžce a že to nikdy nebolí. Takže si tento trénink můžete zkusit, můžete si ho samozřejmě upravit podle sebe, můžete to ještě něco víc nebo něco méně. Pojedeme z každého cviku dvě série a ukážu vám, o co jde, jo, vlastně zaměříme se úplně na celé ramena. Takže snad se vám to bude líbit, takže se jdeme rozcvičit a jdeme na to, jo. Tak jdeme. Tak jsou rozcvičení všichni, já už jsem se teď rozcvičil, jak to znáte vždycky. Ne, ale my se pořádně rozcvičit, že to nebolí. První cvik, co půjdeme, tak ne, že se zaměříme na zadky ramen. Zase si vyberte dva cviky na zadky ramen, jo, jakékoliv. Já jsem si vybral stroj a tady na veslu, to asi jsme spolu už jezdili, to asi znáte. A o co jde, nejdřív se jdete takovou, nedávejte si úplně nejtěžší váhu, dejte si takovou středně těžkou váhu na obou dvou strojích. A já vám mezi tím budu kecat, o co jde, jo. Všechno to pojedeme po 10 opakování a musí to vytřít až do konce, jo, tak jedeme. Jdete rychlovka na vaši cvik. Jak to znáte, asi obracem. Super, a ještě není konec. Měl na ten první stroj. Tak si dejte o něco víc než polovinu z té předešlé váhy. No. A pokračujeme zase 10. Začínejte to ráno. Tady taky uberte. Zase 10, jo? Víte, jak jste šikovní. Takže máme zase u první sérii. Trošku se vydýchejte, napijte, dáme si ještě dvě. A jdeme odum dál. Připraveni? A jdeme na to zase, jo? Teď si jete klidně větší váhu, než na té první sérii, to vůbec nevadí. A zase princip je ten stejný, jo? 10 a 10. Pak ubereme méně než polovinu, nebo víc než polovinu. Jo, takže dokonce všechno. Soustřeďte se na ramena, zatínejte, jo. Hop, a jdeme dál. Přidali. A se jo, obracím rukou. A jdem, že? Hup. Zase trošku uberem. A 10, jo, všichni.
Teď nad ramenem. A vy toho cvičení moc nekecejte, že? Uvidíte, vám to jde. Fajně, že? Teď si říkám, ještě jedna serka. Co, těšíte se? Já se teď těším, no. No co, já už jsem připravený, já čekám na vás, že? Teď jsme se zaměřili na zadky ramen, teď se spojíme na předky ramen. Jo, zase půjdeme ten samý princip, vezmete si dva kotouče, 20 a 10, to znamená poloviční váhu. A půjdeme zase 40 opakování, jo, zase půjdeme 3 série. Takže 20. Půjdeme takovým způsobem. Budeme nejdříve dávat do boku, na každou stranu 10, to znamená 20 opakování a pak 10 dopředu, jo? Já vím, že se vám chce. Vím, že se mi do toho moc nešklepte. 15. 16, 17, 18, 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 abych vás viděl. 3, 3, ještě. Teď nechte 20, nechte 10 a půjdeme to samé, že? To už bude pro vás nuda. Nevadí, budeme se nudit všichni. Raz. Dva. Osm. Devět. Deset. Hop. Raz. Dva. A zatím na ramena. Čtyři. Pět. Hop. Šest. Osm. Devět. A zase dopředu. Hop. Deset. Raz. Dva. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, tady o co jde? Když děláte ty ramena do boku, tak vlastně to rameno úplně zatínáte, jo? Na jednu stranu a na druhou stranu, zase úplně zatínáte. A nahoru, jo? Takže vlastně celý předek dostane zavrat. Teď máme zase o první sérii, ještě dvakrát, asi znáte, nuda, a jdeme dál. Připravení? Mám blbé otázky, co vám je, jste připravení? No ale proč se to vždycky zeptám, jo? Takže zase 20. A jdeme všichni, jo? Zase do boku, zatím nad ramena a jdeme 20, hop. Raz. Jo. Kdyby se vám nechtělo, z toho si nic nedělejte. 15, 16, a 10, hop, pěkně nahoru, hop. No, super, takže jenom 10. Fajně, že? Tak jedeme, hop, a zase do boku a zatím na to. A ještě 10. Pálí to, že? Z toho si nic nedělejte. Políte se vodou. A ještě 10, hop. No víte,
Jak nám to rychle jde. Je za sebou ještě jedna a jdeme dál. To už vydržíte, ne? Takže za chvilku konec tréninku. Takže máme za sebou 6 sérií vlastně, dá se říct, takových větších. Jdeme na další cvik, jsme měli zadky, předky, půjdeme středy. A na středy půjdeme takovým způsobem. Zase ten stejný způsob dneska, jo, vlastně jdeme na všechno to stejné. Takže půjdeme tady přítahy v bradě. Jo, na ty středky ramen. A půjdeme do spašky. A zase ubereme polovinu váhy. Zase dalších 10 a zase na rozpašky. Já půjdu jenom s desítkama a se šestkama, s jednoručkama. Vy si klidně vemte větší nebo si vemte lehčí. Ale ani se z toho nestresujte, že? No, takže jedeme. Zase 40 opakování a 3 série. Takže 10. Pěkně nám hodou mačka dáme. A jdem dál, jo? Zase ubereme. Teď tady je 24 a dám třeba 15. Zase mačkejte ramena, střetky nahoře, jo? Raz. Dva, zmačnu, hop. Tři. Super. Teď jak nám to jde? Teď si nám už jenom šestky a zase. A snažte se vytašit maličkou hranu ven, jo? Takhle. A za tu hranu, hop. Fajne, že? Co teď říkáš, že se vám to bude líbit? To mě to teď líbí. A nejvíc se mi to bude líbit, až skončím. Takže co? Vydýcháme, napijeme, vyčuráme. Ještě samé dvě série. A se dělá, že se všichni vrátili. A ještě vzadu někdo se dělá více, kecal. Dobře, jdeme na další sérii, zase to samé, jo? Už znáte to, ale mě nemusím říkat, že? To je zase 10, jo? Zase pěkně ramena mačka tam nechá, jo? Neškrtte se mi od toho. Desítky. Jako znám i příjemnější věci, že? No ale zrovna jdeme ramena, tak se na nic dělat, no. Zase 10. Jenom se šestkama 10 opakování, jo? Paráda. Teď už jenom ještě jednu sérii. To už vydržíme všichni, že? Jedna série, co to je? Série, to je nic. Jdeme na poslední cvik a je to za náma. Cítíte ramena? Aspoň trošku? Kdybyste necítili, tak si do nich bouchněte. Ne. Takže máme za sebou 3 cviky. Zadky, předky, středy. A teď to v vozovkách jen tak jakoby dopumpujem. Opereme tlaky, jo? Opereme zase tlaky ve stoje. Tak jak jsem vám ještě říkal, u každého cviku to můžete dělat ty variace podle sebe, jo? Můžete
tak kterékoliv jiné cviky, na které budete chtít, jo. Nebo můžete střídat třeba předky, středy, zadky, tlaky, jo, cokoliv, to záleží na vás. Takže teď pojedeme tady poslední cvik a zase pojedeme ten samý princip, že pojedeme zase 40 opakování a tady nemáme co měnit za cviky, tak pojedeme 10 opakování před hlavou, 10 za hlavu, ubereme si a pojedeme 10 před hlavou a 10 za hlavu a zase to pojedeme 3x, jo. Takže jdeme a jdeme. Pěkně dolů a nahoru, raz. A 10 za hlavu, hol. Položíme, ubereme si. Když máte na to lidi, tak vám může někdo ubrat. Já nemám, tak to musím vydat celé. A zase 10 před hlavou, pěkně až dolů pořádně. A smáčnou rameno, hop. A už jenom 10 za hlavou, jeden všichni, hop. Raz. Fajný pocit, že? Já vím, no. Mám tež fajný pocit. Takže ještě dvakrát, jo? Co jdeme na to? Vidím, že se těšíte všichni. A já se budu těšit s váma. A pro něj se zacvičíme, jo? Takže zase jdeme před, 10, 10 před, 10 za. Hop! A jdem pěkně dolů a jdem hop. A vydržte až do konce. Teď ubereme váhu. Na polovinu, plus minus. Jo. Kdyby něco, tak nic. A snažte se. A zase 10 před. 10 za hlavu. Můžeme jít. A 10 za hlavu. A prý nešklep se, sám se šklepím. Zase vydýchat, napít, ještě jednou a čus. Čus. Tak co, cvičeno? Doufám, že se nám ten trénink aspoň trošku líbil. Kdyby ne, tak si z toho nic nedělejte. A příště ještě nějaký jiný trénink, jo? Tak aspoň byste věděli, který trénink nemáte jezdit. Ne, určitě to něco zkuste tady z toho, je to fakt super. Uvidíte, že ty ramena dostanou pořádně zabrat. Takže snad vám to k něčemu bude. Jinak se uvidíme příště, doufám, že zase na nějakém tréninku. Třeba bude i zajímavý, ne jak tady ten. Třeba se budete i méně potit, nebo více, kdo ví. Mějte se super, jsem rád, že jste vydrželi až do konce. No a kdyby něco, tak nic, jen tak zlehka. Čus!